Krásný den, začíná Express Hradce Králové a já jsem ráda, že jste s námi. Hradecká městská hromadná doprava jezdí od pondělí 23. března v prázdninovém režimu. Pohyb lidí ve městě se totiž omezil na minimum a zájem o veřejnou dopravu tak klesl. Nařízení vlády o povinném zakrývání dýchacích cest rouškou nebo jinou ochranou pomůckou je samozřejmě platné i pro městskou hromadnou dopravu. Dopravní podnik chtěl od začátku obyvatelům ve městě nabídnout dostatek spojů, aby se jich ve vozech koncentrovalo co nejméně. Zájem je však v těchto dnech minimální. Počet cestujících díky všem těm omezením se natolik snížil, že jsme přes den vozili 4 cestující v průměru. A s tím samozřejmě chceme šetřit ty náklady, které s tím máme spojené a potažmo i město. Přechod na prázdninové jízdní řády umožní další prostor a čas pro důkladnou hygienu a dezinfekci vozů. To dopravní podnik zavedl již před několika týdny. Zároveň se ale uleví i ve směnách řidičů. Na provozu je na jediném, na čem se opravdu ušetří, tak jsou provozní náklady a to je nafta. Řidiči, kteří mají starou dovolenou, si budou vybírat starou dovolenou a postupně s těmi řidiči dokážeme nějakým způsobem rotovat, protože rozdíl v standardní pracovní den v pracovním roce a prázdninový režim je zhruba minus 25 řidičů. Takže teď řeknu, nějakým způsobem si s tím dokážeme během toho měsíce nějakým způsobem poradit. Věříme, že se to vrátí do původních kořenů. Řidiči díky prázdninovému režimu hlavně nebudou tolik v kontaktu s veřejností. Zároveň je ale dopravní podnik připraven během 2 dnů obnovit normální režim a provoz plně vrátit zpátky. Oblastní charita Hradec Králové prosí o pomoc veřejnost. Dochází totiž dezinfekce na ruce. Zdravotní a hospicové sestřičky a také pečovatelky jsou v takzvané první linii. Dojíždí za lidmi do jejich domácností a přitom se musí chránit a musí chránit i rodiny, do kterých jezdí. Pokud tak máte možnost, přineste dezinfekci na ruce do ulice Komenského 266, a to mezi 7. ranní a 4. odpolední. V rámci prodloužení zákazů stanovených vládou zůstává do 1. dubna omezen pohyb osob, zůstávají zavřené vybrané obchody a restaurace. Magistrát tak upravil hodiny, ve kterých je možné osobně vyřídit svoji záležitost v budovách úřadu. Nově budou v pondělí od 9 do 11 hodin a ve středu od 13 do 16 hodiny, a to k vyřízení nejnutnějších záležitostí. Občané, kterým vypršela platnost osobních dokladů nebo řidičského průkazu, mohou nechat tuto záležitost na později. Studenti Univerzity Hradec Králové pomáhají v krizi. Starají se například o děti zdravotníků, ale zapojili se i do šití roušek. Vyhlášením stavu nouze se na studenty vybraných programů Univerzity Hradec Králové vztahuje pracovní povinnost. Jedná se například o péči v zařízeních sociálních služeb. Nápomocni tak můžou být další stovky lidí a studenti se hlásí dobrovolně. Ve chvíli, kdy propukla ta pandemie toho nového typu koronaviru, tak jsme okamžitě udělali výzvu a vyzvali jsme studenty univerzity, aby se registrovali na webových stránkách univerzity, kde jsme vytvořili takový formulář, a chtěli jsme potom distribuovat do těch institucí, které budou potřebovat dobrovolníky. Nám se přihlásilo a k dnešnímu dni máme nějakých 100 přihlášených studentů, kteří jsou dnes a denně připraveni pomáhat, pakliže to bude potřeba. Na univerzitu se tak obrátila fakultní nemocnice Hradec Králové. Studenti hlídají děti zdravotníků v nemocnici, ale i děti se specifickými potřebami v domácí péči a pomáhají i těm nejstarším z nás, kteří patří do té nejvíc ohrožené skupiny. Naši studenti oboru sociální práce, sociální speciální pedagogika působí aktuálně v domovech důchodců, v domovech pro seniory v celém Královéhradeckém kraji, ať už v Hradci Králové, či v Limberticích a v různých obcích, jako je Úpice a tak dále. Víme o studentech, kteří šijí roušky v rámci té velké iniciativy Hradec Králové. Víme taky o studentech, kteří nám teď aktuálně pomáhají, a to je novinka, kterou budeme vypouštět v těchto dnech s výrobou takových štítů, ochranných štítů pro lékaře, zejména pro zubaře tady v Hradci Králové a v okolí. Studenti jsou tak zapojeni do desítek aktivit a snaží se pomáhat, kde to jen jde. A touto reportáží se s vámi, milí diváci, rozloučím. Další informace vám ale přineseme opět za týden. Dávejte na sebe pozor a brzy na viděnou.